tři, dva, jedna. No, pozor. Jedna. Já si můj mobil. Můj mobil. Ty jsi dementní. Pro video udělám všechno. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Playe z hry The Sims 4. Dneska jsem tady klasicky s Aničkou. Ahoj. Která je dneska trošku nervózní, protože by se prej měla učit nebo co. A půl hodiny tady sedí, nedělá nic, upíjíme tady Red Bully. Jasně. Šumuje mi tady šuplíky prostě a jako ani jako měla by se jít učit podle mě. Co bych mohla zčořit, koukám. Co by mohla zčořit. Každopádně, děkujeme moc za ohlasy k minulýmu dílu. Strašně moc komentářů tam bylo, aby jsme udělali ten speciál jakoby 10 způsobů, jak zabít simíka. Tak to pravděpodobně udělám někdy jako až díl, ne součástí téhle série, bude to nějaké jako special. Bez Aničky, protože Anička prostě nemá ráda, když ty simíky zabijíme, což jste mohli vidět minule. To není pravda. Je to prostě slabá povaha, je prostě slabý článek. Šrek tady jde už asi po desátý zase. Šrek tady furt obchází jako. A jak jde, ne, to je frajer. Každopádně, dneska budeme dělat to, že jak jsem spíval v minulém díle. Tak je dobrá. Kámo, počkej. Promiň, já tě furt přeruším, ale to je fakt dobrá. Uka. Tak zblízka zase tak ne, ale zdá se, že vypadalo hodně dobře. A co to je za buchtu tohle? Co to je za buchtu? Počkej, co to je za buchtu jako tohle? Já nevím, přátelské mám jí přivo? Hele, kul by ideál, to byla nějaká sioba. To ne, ale zdálky vypadalo dobře. Mě pak Siobhan Fires. Mé očko. Ne, dneska, jak jsem slíbil v minulém díle, tak dneska půjdeme do toho našeho obchodu a trošku se tomu zkusíme jako věnovat. Vy jste tam teda bohužel moc jako komentářů úplně nenapsali k tomu minulému dílu, jako nějaký rady a podobně. Hej, oni ale trošku ti vyrost zadek, ne? Co chceš, tyjo? Hrozně ti vyrost zadek. Ne. Ale jo. Ne. No podívej. No kámo, jako hodně. No hodně. Tak bože, no, tak hodně. Mamina. No tak nic, tak čas ty nerozvést no, se, okamžitě ukončit vztahy, všechno. Tohle tam to. Ne, budeme se věnovat tomu ochodu, kde je Pedro? Pedro tam půjde dneska. On truchlí nad norou. No, ale hodně. Jak jsem jde do toho rožku k váze. No, je mu smutno, no. Musíme mu rychle najít někoho novýho. Tak jo, to je pravda. Počkej, já jsem mám naproti smutenkovou. Tyjo, ty má pět depréze. Hroznou, veď, úplně, počkej. Hroznou depréze. Počkej, jak já mu tady dám dát výpojnout. Jak přestírat nemoc. Sakra, kde je protismutenková linka? Poslat veselou textovku, udělat si z někoho legraci. No, tak nic, no, tak tady jako nic není. No tak ne, hele, nic, pohodička. Nic, besmutnej. Bude prostě smutnej, to je dobrý, majitel obchodu má být pořád smutnej. To si myslím, že je fajn. A půjdeme se podívat na ten obchod, jak už jsem říkal asi 100 000krát v dnešním Let's Play. Já jsem trošku jako koukal, jestli tam teda moc těch komentářů jako radících nenapsali. Jeden komentář tam byl, bohužel si nepamatuju od koho, každopádně tomu jednomu děkuju. A psali jste to tuším i u toho prvního dílu, kdy jsme jako byli tady v tom obchodě, že ono, jakmile si najmeš toho zaměstnance a poprvé otevřeš obchod, takže on tam prostě nepřijde ten týpek, jo. To znamená, že teďkon, až my otevřeme obchod, tak on by už se měl přijít. A pak jste mi radili taky to, abych tady dal nějaké jako dražší věci, že to je dobrý. A já jsem si to tady zkoušel předtím, než jsme začali natáčet dneska. A prodal jsem úplně, já dám otevřít obchod teda jenom, otevřít obchod. A prodal jsem úplně všechny ty skřídky a takovýhle věci a dal jsem sem nějaký dvě drahé televize, jenomže jsem si neuvědomil, že prostředky pro ten obchod jsou úplně jiný než prostředky jakoby tady naše, i když ono by to možná šlo převod peněz. Kámo, tak jako můžeme to zkusit, jako můžeme sem převíst nějaký prachy. Převést peníze opačným směrem, zadejte částku k převodu. Tak dáme 20 tisíc, dáme 20 tisíc. Není to moc? Co když to nevyjde potom a nebudeme mít peníze? Potvrdit převod, pohoď. Tak se zase vrátíme zpátky, ne, hele, a to máme 22 tisíc, kámo. Obchod je otevřený, tak já bych odstranil všechny tady ty blbosti a nakoupil bych sem nějaký jako trošku lepší věci, jako tady ty autíčka, i když... Hele, necháme tady tu pravou část toho obchodu. Do sakra. Tady tu část toho obchodu bych nechal takovou jako dětskou, jo. Takovou, že tam přesně můžeme dát tady ty autíčka a takovýhle jako blbosti. Víš jak, všechno myslím. Tyhle ty už jsou, sakra, pojď sem. Tak. Já chci natočit. To je tak na hodinu. Proč já nemůžu otočit? Já to neumím otáčet, kámo. Jak to otáčím? Ne, takhle ne. Jo, tak ne. Nic, bude tady takhle, takže dobrý, tak je tam takhle. Takhle jsme to chtěli. Takhle jsem to přesně dělal, tady to bude přesně takhle.
Tak a tady to autíčko bude, to nebude tady, to bude tady. Přesně takhle. Tak přesně tak, tak jak jsem chtěl. A tady to celý půjde pryč, tak to prodáme. Tady ty trpazlíky taky. To jsem tam mohl možná nechat ten stůl. Vejď, jakoby ten stůl, i předtím ten stůl jsem tam mohl jako nechat. Tady to takhle. Tak a pak půjdeme prodávat, kámo. A to je docela srandovní, protože ono musíš docela šéfovat toho týpka, který tady jako s tebou je. V našem případě je to tvůj oblíbený Hank. A Hank Sanchez. Musíš mu jako poroučit, co má dělat. A tady to tady vůbec nedělalo dobrotu, furt tam Hank něco hrál, takže to dám pryč teďko. Hank ještě Sanchez. Tady jo, tady tak. Tady bude takový jako dospělejší prostor, jo. Tady mě by se líbilo, když jsme tohleto okno jedno celý dali pryč a dali jsme místo toho právě jednu tu televizi. Jo, dátali elektronika. A jak to bliká, ne? Jo, ono se rozsvítí vlastně. A dá tam úplně nějakou fakt jako... To je taková sámoška pro všechno. Libovou televizi, víš, 2,6, 2,3 a půl, tady to můžeme dát na to? Nemůžeme, můžeme teda na zem. Tak dáme tady na stěnu. Jo, jako jednu takhle, víš, že to bude mít taky na prodej. Pak můžeme dát tučňosvit, ne? Počítač můžeme dát nějaký, vyjde se nám sem na ten stůl nějaký počítač? Hele, 10 tisíc. Tyjo. Tyjo, to by bylo dobrý mít to kam. To je dobrý dělo. To je dobrý dělo, viď? No to nejde dát tady na ty stolečky. Proč? Já nevím. Ale můžeme ho zkusit dát sem, třeba ho někdo koupí. Za 4, hele. Počkej, proč jsem tam dal tenhle? Dáme tam ten za 10, tady ten. Tak, takhle, my to nesmíme potom připomínat, to dáme do prodeje, tyjo, protože jinak jsme v loji. Počkej, já to nebudu, co tam ještě dáme teda? Nějaký deko, počkej, tady na deko, počkej, dekorace. Dekorace žádný nepotřebujeme, ale tady nějaký sochy. Dáme tam nějaký sochy? Můžeme tam dát sochy? Co bys chtěla prodávat, Ani? Já bych se chtěla prodávat... iPhony, iPhony. Mobily tady nejsou, oči elektronika. Buzučáky jenom tady můžeme prát. Buzučáky. Ale tady můžeme dát nějaký reproduktory, tady můžeme taky dát jako do prodeje. Ty můžeme dát tady k té hudbě. Myslím, přijde jako takový, že se to hodí. Hele nic, dáme tam tu televizi, máme tady počítač. Já bych šel nomé prodávat, uvidíme jak to půjde, ono teďko je stejně noc, takže ono úplně moc lidí nepřijde. A teď hlavně já tady to musím nakliknout a dát do prodeje. To je přesně ono, dát na to jako všechno. Cenovku, dát do prodeje. To ti připomínám ti to. Děkuji. A tady do prodeje, nemůžu dát do prodeje. Já to nemůžu dát do prodeje. Protože jsme se ho koupili jako pro vlastní potřebu. Jo, můžu dát do prodeje. Tak a je to tam, a je to tam, tak ale lidi se podle mě moc nepohrnou, vzhledem k tomu, že je 8 večer. Ale frajer by mohl přijít do práce, ne? Teda a Pedro. Už jde, hele, tady Hank. Ten to má na parku strašně, kámo, ale. Co je, se práce do hajzlu, ne? Prostě úplně pohoda. Tak a ono teďko nedobrý, ono na něj jakoby dát pracovní úkol. A uklidit v obchodě třeba mu dáme, ať uklízí parchant jeden. Tak uklid tady, hele, už tady jsou lidi. Mazej uklidit. A pak? Povídej. No, chtěla jsem říct, že ta hudba docela láká ty lidi, že to, že my jsme tam možná měli dát víc takhle. Zeptat se Simíka, jak se mu líbí v práci. Hned po tom, co uklidil. Povýšit naprova, pochválit, vyhodit. Kámo. Líbí se ti tady? Jo, dát pracovní úkol, tak máš si zodpovídat otázky zákazníků. Vždycky můžeš zkusit zvýšit mzdy, třeba to půjde ještě lépe. Kámo, on je tady první den a chce zvýšovat mzdy. Proč si myslím, že podobně se chováš i ty jako v práci? Já, no, ty ne, podle mě já žádnou práci nemám hlavně. To je v klidu, tak to. Tak to je v klidu, ale tady týpek jako stojí, jako my tady nebudeme povídat, má tam zákazníky oši. Hele, tak chce něco koupit. To modrý, znamená, že chce něco koupit. Pozdravit zákazníka, hele. Ahoj. Ahoj, Mortimer, to je ten. Táta od Gotovi. Hej, kámo, ale co on tady dělá? Dát pracovní úkol, zodpírat otázky zákazníků. Mazej. Hej, on ale nic nedělá a tady ten podle mě to modrý, to znamená, že má jako zájem o něco. Hej, kdo jsi něco koupil? Jo. No, tady nám vyběhly penízky. Ne, to bylo jenom jako tě 5, ne? Nebo ne? No a co to? Podle mě ne, to musíš namarkovat totiž, ono to nejde jenom tak jako. Kázat, co vezdí, no ale tady taky někdo podle mě, jako, ale tady ten frér. Další možnosti, probíhá pochlice, další možnosti. Hej kámo, ale tak jako, dát pracovní úkol. Markovat zákazníkům zboží, mazej. A kam Pedro jako běžel, tak teď, jdi markovat.
Ono mu to musíš namarkovat, no, to zboží. On to má úplně v zadku. On je smutný. Ty, hele, obchody jdou. Obchody jdou jako ke dnu. Nejdou vůbec. Čistý zisk, minus 19. Ten nám tady odmítá pracovat, ten tady... je smutný. Jo, no. Čekej, teď to bude dobrý, hele. Ten jde za kasu. Co si dělá, co tam chce? Hej, ale ten Hank nedělá nic, tak oni asi nechce. Tak ho vyhodíme na někoho tady ten, a tady ten, ale tady ten podle mě chce něco koupit. Hele, hele. Ne? Tak ne. Tak já nevím, kámo, doplnit, zodpovídat otázky zákazníků. A kam furt chodí ten Pedro? To furt někam jako odbíhá. Joguje. Hele, skvělá volba, výborná cena. Koupím to hned, jakmile mi namarkovat zboží. Tak kámo, markovat zboží, okamžitě. Či možnosti markovat zákazníkům zboží, tak pojď. Už máme prvního zákazníka. Hele, hele, hele. Tady ten frajer si chce koupit něco, tady ten. Ty, ten vypadá, to je dobrý frajer. Víš, jak vypadá? Ne. Trošku, malinko, jako DiCaprio. Ne. Z určitýho úhlu pohledu, jo. Spíš jako Richard Gere trošku. Jo. Hmm. No rozhodně ne jako DiCaprio. Tak ne. Mo na postat, to jsem se pozval. Co, jako, co jste dovolili, nebo vyopravovat tady, co vůbec, kámo. Už to prodal? Namarkuj to. Jo, on to markuje tady tomu frajerovi. Hele, a to těch žlutech, to je taky hezké. Požádat zákazníka, namarkovat zákazníkovi zboží, já mu to jdu namarkovat totiž já. Která tady to? No, hodně. Jo, a to je kdo? Ne, hlavně se bohatá. Zoe Patová, ale rozpěl. Hele, Bob si za 450 koupil model dodávky banánových banditů. Tak to gratulace, kámo. Jak potřeba, aby si někdo koupil ten komp a tak, no. Kali jsme se dostali na nějakou normální, hele, tak tady tomu jsme to prodali, doufám. Ne? Pedro, už jsme to namarkoval. Co to dělaj? Já nevím. Máme tam nějaký hrozný barda. Ne, ale on se, já jsem mu něco proved, a nevšiml jsem si co. Je tady trošku bordel, veď, tak takhle ono je půl jedný ráno, co bys čekala, jsem teďka nepřijel normální lidi úplně. Tak počkej, já mu zase dám úkol. Dát pracovní úkol, uklidit v obchodě. Dát odpovídat otázky zákazníků. To je důležitý podle mě, hele, tady třeba frajer si něco chce koupit. Jeden z nich, nebo tady ta baby. Pozdravit zákazníka. Pozdravit zákazníka, já budu jako zdravit, víš, já budu jako takový ten... Vítejte, vítejte, taková ta vtěrka, co nesnáším, když jdu do obchodu. Hele, skvělá volba, výborná cena, koupím to hned, ale už jde markovat, tak pojď. Další úkol, markovat zákazníkům zboží, ale už něco koupil tady, tady tu lodičku. Tak to je jiný šéfko. Tak to je jiný šéfko, proč se koupil? A další týpek, který chce něco koupit. Kámo, markuj zboží. Jen nic dělá. Tak já mám to na marku, tady to má, namarkovat zákazníkům zboží. Tak pojď. Teď si musím podívat, jestli to Pedro neskazí. Ale už mi to markuje. Co? Co? Jo? Oh je, yeah, 525, čau. A ještě někdo tady? Ale kolik lidí už si tady chce koupit něco? Kup si to váček, chlapečku. Kup si ho. Kup si ho. No tak nic, tohle to nám docela jde, já bych to pro našek už nechal ten obchod, jdeme dělat něco jiného. Krásně nám to jde. Jde nám to krásně. Jo, mě by se moc líbila ta slečna v těch žlutých šatech. A jako, ale ty počkej, jako tobě by se moc líbila slečna. No já nevím. Tak se mi líbí? Ne. Ne, tak ne. Ne, byla prostě. Byla. A nebyla tady byla někde. Nebyla. Asi cestovat? Byla, nebyla, byla. Jedem domů, jedem domů, jedem zavolat Bele a zkusíme jí zbalit. Ne... Teď tam přišlo. Teď tam přišlo. Tak počkej, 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 počkej. Kámo. Ne. No, to se rekopitel, tady je, to tady víš. Je, tady je, to víš, to je přesně vědět, prostě je jiná třída, že jo? To víš, další. To jsem s žádnýma lidičkama. Les na nervy, probírat nákupní, odpovědět na otázky, hele. Další možnosti. Obchod. Zeptat se na finanční možnosti. Takhle, jdeme zjišťovat. Má ty tři čtvrťáky. Ahoj, ahoj, líbí se ti to televize? Fakt dobrá, kupsí. Fakt dobrá, kupsí. Nesmrdím trochu? Trochu. Tak to není dobrý. Další možnost je rozradostně den. No, takhle. Já bych jako to vymyslel jako takhle, koukej. Tady vezmeme, sanitární ne, to ne. Jo. Koupíme si radši sprchu kvůli tomu. Koupíme si se sprchu normálně. Tady takhle dáme. Půjdu se umej. Pedro se půjde umejt teďkon, přesně. Rychlá sprcha, tak šup. Jen ona vlastně není rychlá. Ona je to jenom jako, že ti to, to ono, že ti to dá nějakou...
Kam, ona mi tam vlezla a byla mezi tím odejdena. Tak, dobrý. Ona má takový zvláštní vkus na ty věci. To kámo, proč to prostě potřebuje tohle domů. Tohle to přesně je jako věc, kterou potřebuješ domů, no. Hle, hle, hle. Tak bylo. Další možnosti, přátelské. Lichotit. Další možnosti, přátelské. Obejmout. Další možnosti, přátelské. Důležitý rozhovor. Tak jdem. Už nesmrdí, Pedro. Už tam lítají pluska. A už do vaší schránky právě dorazily složenky. Dlužíte 7500. No, to není málo. Kámo, to není vůbec málo. My hrozně zbankrotujeme za chvíli. Strašně. To je špatně, no nic. Stěžovat se na složenky. To jíme podle mě, typ je rozpálí. Další možnosti přátelské, hele. Načině vyprávět o vesmíru. Další možnosti přátelské. Další možnosti probírat klepy. Přátelské, kámo, to dáme. Koukej, pochlubit se fotkami. Přátelské. Ostatní si věci drsnou bochy. Další možnosti, probírat světový mír. Další možnosti, přátelské. Jedu to tam, hele, probírat zájmy, hele, to bude dobrý. No, už se docela známe, ne? Pedro zjistil, že Bela má následující vlastnosti dobračka. Dobračka. Dobračka, no. Další možnosti. Pochovat oblečení. To taky nikdo to nemyslí, jsme dělali. Přátelské další možnosti poznat, to je nejlepší. Hele, romantička, kámo. Další možnosti přátelské, další možnosti. Podělit se o tajemství, jako my můžeme nechat nastěhovat k nám, jako už takhle jako hned. A dá nám zase svý peníze? Co? Požádá, aby se nastěhovala. No jasně dá. Může. Koupíme si iPhony prostě. Tak pojď. Koupíme spoustu. Hele. Výborná cena. Jo. Bydle spolu. Ještě dneska trochu nad Norou a už to má nastěhovanou jinou. To je prostě pravda. To jo, no kam. Chlapinu, chlapi. Co na to říct? Tak hele. Jak to, že má jenom 45 tisíc? Počkej, jak to, že má jenom 45 tisíc? To je nějak málo, ne? Všechny si je tam nastěhujeme. To je veškeré zařízení pozemku. No jasně no, a teď jako by mě zajímalo, co jako druhá zátoka, 40, podle mě oni kámo budou mít strašně to, to jsou jenom jejich prachy kámo, oni mají dobrý barák a podle mě bude drahý, podle mě, teďko máme 58 tisíc a podle mě budeme mít minimálně třeba 105, jo. A my budeme bydlet se všema, jo? No jasně, pak je zase vyházíme, že jo? Aha. Aby prodali všechny ty svoje Rozumím. Věci a tak a podle mě musí mít minimálně 105. Možná víc jako, to mi neříkej, že tam neměli věci víc jak za kilo. My jsme hrozný zlatokopci. Minimálně ve trojkách byli strašně jako bohatý. Hodně. Oh my god. No, tak jo, tak to by šlo, ne? To je hrozný. Tak to by docela šlo, ne? 358 tisíc, ty kráco. Ty krás, oši, tak to se hodně povedlo tohle, 358 tisíc. To je dost, no. Co chceš, abych koupil? Koupím, já ti koupím všechno, Co chceš, vyber si. Spotřeč, elektronika, si cokoliv. Co je tady to, lžíce? To chci. Televizní stoly připomínající lžíci, aha. No tady nic, ale počkej, můžeme koupit něco ven, ne? Pro děti. Pro děti. Tady jsou, ale auto. Model auta. Ty škoda, že nemůžeme koupit fakt jako auto, veď. To bylo hustý jako, to je bylo hodně hustý, počkej, pro děti, elektronika, spotřeba koničky a dovednosti. Jo, mimochodem někdo mi tam psal, že tady to můžeme fakt prodat. Protože to je jenom pro lékaře prostě, no, že čo? No a říkala, že jsi dobrá prostě, no. A nejlepší. Retro raketa, ale dělal, musel vyvádět děti, letá raketa do sněho, co bylo? Raketa Apollo, spíš dosažením astronautické kariéry. Život pod mikroskopem, analyzátor chemikálií. To bych chtěla. To bys chtěla analyzátor. Aničko, bys chtěla analyzátor. Ano, tak. Moc. Tak počkej, ale tady to dáme takhle. To dáme určitě na ten běh. A pošli mě běhat rovnou, ať zhubnu. Tebe? No. Jsi hubená, ne? Jsi říkala. No, ty jsi říkala, že mám potom zadnici. Já to jsem říkal, jo. Fakt? Jo. No, tak jsem to říkal, no. Tak je to pravda. Tak. Hele, tady nějaký, počkej, a kytáry, to nic. Nekoupíme si jen tak jako z hecu klavíra. Klavír. Já doufám, že bude dražší, ne, ten klavír. Tady nic není. Co je tohleto? Taneční parket, mega rozzařené dovádění. Taky ne, ale fotostudio Cvak Blesk. To je hustý. To jo, jako. To je hustý, mohli bychom dělat nějaký fotky. To jo, mohli bychom, no. Ono se tuším dá.
ono můžeš i malovat, když kreslíš, tak maluješ podle předlohy, že si vyfotíš ty simíky a kreslíš. Mm-hmm. Takže nechceš nic, jo? Jako. Kromě iPhoneu. Jako tady něco takového, ale mohli bychom koupit nějaký ultralibézní odpadkový koš. Já to nesmávám. On tady ten bezdotykový koš nanoplech. Epický odpadkový epický koš. Ale tady máme nějakou tu, tak to máme tu nejlepší. Ale to máme dokonce tu, kterou normálně nemůžeme koupit. Tak to jsme hodně vychcaný teda, to nemůžeš koupit, že jo, tuhle tu. Mm-hmm. Tak já nevím, co koupíme, ale televizi máme jako tu nejlibovější, to snad ani nejde koupit taky tato televize, podle mě, kámo. Koukej. My prostě nejdem koupit, prostě tady nic. To je tady ta televize, ta nejde prostě koupit. Hele, můžu já naduplikovat? Oh, já jsem to do mé bočůral, ty simíky. No tak jsme si nekoupili nic, tak to je super, no. Každopádně máme 360 tisíc, což je mega hustý, takže v příštím díle bychom mohli ten obchod ještě trošku vyšperkovat. To bychom mohli. Mohli bychom do něj koupit jako miliardu úplně ultra zajímavých věcí a vydělávat na tom strašně peněz. Každopádně my vám pro dnešek děkujeme moc za zhlédnutí. Doufáme, že vám nevadilo, že Anička pořád mluvila celý tenhle ten díl, protože ta nezavřela pusu dneska. Takže já doufám, že jako jste to přežili. Každopádně my vám děkujeme moc ještě jednou. Pokud se vám díl líbil, rozhodně dejte like. Budeme za to hrozně moc rádi. A budeme se na vás těšit v příštím Let's Play z hry The Sims 4, kde teda doufám, že už Anička třeba řekne více jak 3 věty. A příští necháme hrát, tak uvidíme, jak se v tom vykoupe. A dneska jsme se mimochodem celý den nevšimli tvýho dítěte. To je pravda. Ani jsi na něj nevzpomněla. Ha, to je matka, to je co? Ahoj.